Lifehide vždy o nápad lepší. S novým Lifehide sušákem Linomotion. První mobilní otočný sušák na prádlo pro váš dům. Konec pracnému roztahování šňůr, konec plýtvání energií. Nový Lifehide Linomotion lze rychle, snadno a bezpečně upevnit mezi podlahu a strop až do výšky 3 metrů. Může být postaven i všude tam, kde je nedostatek místa. K tomu je ideální například balkón, zastřešená terasa nebo sklepní prostory. Díky otočné ploše sušáku se velmi pohodlně věší prádlo na všechny strany. Pojme 2 pračky prádla najednou. Sušák na prádlo je výškově nastavitelný do 175 cm, například pro velké kusy prádla, až do výšky balkónového zábradlí. Po sušení lze Linomotion skladně složit. Pro každého, kdo nemá zahradu a přesto chce pohodlně a šetrně sušit prádlo. Nový Lifehide Linomotion. První mobilní otočný sušák na prádlo pro váš dům. Lifehide vždy o nápad lepší.